Chat, víte, že stále platí, že pokud si chcete koupit doslova anime Tracer Blossom Pack, tak můžete kliknout na Support a Creator a dát tam kód Agraelus. A doslova vás to nic nestojí, ale podpoříte svého oblíbeného hocha. A co jsme mluvili s Activisionem, tak furt nikdo jiný v Česku nemá svůj vlastní Support a Creator kód. A mám ho já, který to doslova teď půl roku nehrál. Dobrý, co? Tak, já tady mám ready Ramku, ILC 10 jako sekundárku, Amex tady mám jako Ghosta. A to bude stačit, no. Ještě jsou double XPčka. Ne, už nejsou double XPčka. Ne, dobrý, jsou přímo na těch modech, super. Stojí to 2 sekundy času, sorry. Jdi do prdele. Nemáš Roblox Support Creator kód? Nemám, no. Jo, všem můžeš se napojit, nebo tě mám pozva? Jo, pojď se. Tak, kdo hraje? Ale ne. Ne. Duffscar. Ne. Oh. OK, dáme tria. Tak, let's go. Battle Royale, klasický tria. Tohle je všechno v pohodě. Kde je ta Nvidia Reflex? Kde to je, kurva? Jo, tady. Reflex low latency. Tady máš to DLSS-ko, myslím. Tadyhle je ta... Takže low latency mode disabled, enabled, aby tam byl systém, anebo enabled plus boost. Jo, takhle. Tak já zkusím enabled klasické a uvidíme, co to udělá. Třeba budu zase o trošku rychlejší. Asi to by měla být OK, Senska je taky v pohodě. Jo, ale low latency je third party věc and I don't know. Tak, chat, vadí někomu, že budu hrát tadyhle z tu operátorku furt. Kaštane, dík za 7 měsíců, Lukáš, dík za půl roku, Ignáci, dík za 23, asi Kokote, dík za 8, Kuvojíku, dík za 17, Safri, dík za 3, děkuju, Black Darku, dík za kilučo, top dono dnešního streamu. Jo, jinak je to Warzone chat, takže ty vole, jestli pošlete nějakého zasraného svartu nebo něco, já to budu muset pracně altabovat. Rozmrdám si FPS, jenom abych to skipnul a neuslyším svoje teammatey během heated přes střelky. Čekej, nestíhám tě stream snipnout. Hele, Krieg zrovna. No paráda. Čas ona expit. Ty vole, zabil jsem Johna McClaina, mýho oblíbeného akčního hrdinu 80. let. Molavé, děkuju ti za 11 měsíců. Whee! M60, jsem Rambo. Teden. Ne, prosím, mám ho. Ho. Yes! Umři. Yes! Dobrý, už jsme máme zase 6. sabu. Chat, savenu to a už můžu jít offline. Chat, zítra budu ještě live, protože zítra mám zubaře odpoledne a nemůžu jít do Praglu. A úterý bude s největší pravděpodobností day off, pač pojedu do Prahy. A pak středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle tady zase budu otravovat. A 30. vychází Doki Doki, klub literatury plus edice, takže jsem si říkal, že bychom možná mohli Bremus píše si mrtka slabá. No to je cool, Bremusy, ale na rozdíl od tebe moje celá existence nespočívá na tom, jak dobře dokážu hrát videohru od multimiliardového studia. Všechny 6,5 subs? No jo, to je vlastně pravda, ty vole, musím říct, nevykoli. To je paráda, Oníčan, ještě jednou mi někdo z vás kurva řekne Oníčan a permabanuju vás všechny. Čus, Shirin, nazdar. Stako, dík za 5. Jdeme na Boneyard, hoši. Tady jsem lev. Bruno Lišpiči, díky za novýho saba, vítej tady, chat, nějaký agri pro Bruna Lišpiče. Sorry, Vojtosa, ne? Ty vole, padá sem squad. Přímo na tu bountinu. Já to ukradnu. Čmaj, zní to, ne? Je tady, označený, nemá armor. Hell, má kulomet, nemá fuck, má low. Nice. A budou tady ještě dva. Máme je označený, takže super. Okay, jeden je out, takže budeme muset dát gulag, seženeme nějaký lehký query a můžeme dorazit. Ty pičo, jo, on je uvnitř, on je ve squad. Co? Dobrý, no. Kurva, co měl?
Jo, aha, měl grozu. To jsme měli označený jiný sklad, ty vole. Píča, kdo říkal, že 2 minuty a bude tady gulag? Já tady mám furt ten emote Pípo gulag, to je super. Teďka je gulag podle Black Ops 2 mapy, podle té jachty, takže kdo hrá Black Ops 2, tak... Tak gulag je OK. To ani nebyly 2 minuty, to nebude ty vole top 10, no. Špatný přistáníčko, boj. Co to, Mr. Pokerface hodil 5 gifted brášků? Hilovče, řekni. Bráško? Řekni bráško, přesně tak. Já vím, jak to máš, já. Ne, já to neudělám, sorry. Já nemůžu. Máš ho, budu ti koulovat, jo? Jde ti zleva, zleva. Je uvnitř tý levo konstrukce. Jo. Levo, za tebou, přímo za tvýho zádama teď. Tam je, vevnitř. Už běžíš dovnitř, zpátky? Baby BR ven. Je tam úplně v rohu. Skáče. Pěkně. AK-47. Chlapci, s touhle zbraní doslova nejde prohra. Co to je za scope do píče? Já tě vidím. Ohohoho! Fucking dumbass. Herzi, díky za 16. Liberté, díky za roční. Už je to rok, Oníčan. Shut the fuck up, čan. Vemte ten skef, já padnu na další rovnou. Ten beru. Kajda na řece. Dobrý, mám ho. Ten poslední vezmu, jak já zrovna vezmu 4. Ne, to si vezmu, jo. Vyhrál jsem gulag, jsem pro gamer nyní, jsem. Děkuju, pane Pokerface, za 5 darovaných, díky moc. Ta motorka, ty vole, co přidali, to je strašný ten zvuk, to je takový cancer. Ok, potřebujeme loadout a rychle. Asi koupíme na Lambru, ne? Pojď, Mášu. Počkej, já si vezmu motorku. Jo, vem si motorku, ať nás můžeš srát s tím zvukem, úžasný. Rocky is dead. To běží tak krásně plynule, ty vole. Stačilo doslova mít jenom grafiku, co má 25 giga paměti. A vyřešilo to Call of Duty, ty vole. Problém Activision, ne? To co je, tady pán nějaký meteorit, to co bylo? To jsou ty satelity, ty když je aktivuješ, tak pak spadne bomba. Nebo spadne ten satelit a ty ho můžeš lootnout a dělá se z toho teďko ta challenge. Že z toho padají nějaký... Je tady tým. Jo, tak to je na piču, moment. Ušel po někde. To je na hovno. No, vím, šedi... Já mám tu M82, ale bez attachmentu. Takže nevím, jak je. No, no. Je u Máši. No. Nice. Dead. Jsem na claim. Je u mě. No, vidím ho. Bez armoru. Je mezi těma... Jo, je mi to jasný. Bude mezi těma paletama, kokot. Okay. Co? Kde tam byl? A tu je mrtka! Oni už měli loadout, ne? Oni měli loadout už do prdele. 43. na první pokus? Tak ok, dobrý, nejsme back. Měli jsme být top 10, no nic no. Taky. Já jsem musel dát nižší grafiku, tohle. Máša dal 7-7-7 damage. 7-7-7-7-7-7. Svelferino, díky za roční, děkuju. Pokračování tvého giftu plus roční výročí. Počkej, ty jsi actually pokračoval v gifted subu a jsi tady už rok? Ty píčo, ty jsi doslova v top 10% gifted subu, protože tak 90% gifted subu neprodlouží svýho suba. No tak 80. To je frajer, to je muž, to je hrdina. Někdo jen Boneyard už vyjde, podle mě. Jo, na rychle se. Tady les dozadu a bude to perfektní. Ano, tohle je moje první hraní Warzone. Teďko jsem je zrovna nainstaloval. Já jsem nikdy Call of Duty nehrál předtím. Já jsem novej do této série. Jsou nějaký dobrý single playery, chat? Nebo to vždycky byla jenom mulťáková série, to Call of Duty? Jsou nějaký dobrý singly? Lávka Ček hodil 11 měsíců a hodil emotikon 2 pivínek. No jistě! Orosené pro mě a pro mého kamaráda. Tak to mám rád.
Tyvo, já bych chtěl do downtownu, protože tam je ta Nakatomi placa ze smetonosný pasti. A ji chci vidět. Call of Duty 4 má super single. Ne, asi. Já tady byl scavenger, nebo bez ho máš? To je scavenger, vole. Kam padáš, Vojta? Aha. Tak já myslím, že jenom na bounát, ale v pohodě. Já si to tady vezmu a jedu k vám. Primary objective is to kill them all. Eliminar. Serna kotka, zapni Battlefield 5. Battlefield 5, Battle Royale dáme, chat. Určitě ještě aktivní, určitě to je skvělá hra. Co to je zase Stoner do prdele, ten jak hovnu. Kurva, jsi to spalnul na druhé straně. Dojezdí na tý otravný motor, no. Strašný kávat, to je kurva. To je úplně vyloženě, ten zvuk je tak otravný, že doslova všichni ty vole, co jsou v okolí, tak si řeknou, ty vole, ale os tu kundu musím zabít. Nizí model taky strašný, ale tak použijí u auto. Bum bum, zachovej si ke každému úctu. Kola spejny. A this bug has come online. Action is coming. Akce přichází. Tak, jak jsme na tom s prachama? Loadout, nice. Kde je shop, ty vole? Kurva, my jsme zrovna ve storage, kde není shop, tak já vezmu bounty a... A jdeme do piči. A jdeme někam, kde bude to, no, kde bude... shopík. Zombie, díky za 5 měsíců, díky, bráško. Kurva, jsou blízko. Ty vole, koukal jsem, co je teďko v Battle Passu, chat, a je tam. Should I stay or should I go? Ne, to bylo už v tom předchozím. V tomhle novém je něco jiného, v 80kových songách. Asi tenhle store ne, když tam budou, oni už budou mít nakoupeno, vole. Ne, tam, ne, tam. Oni už budou mít nakoupeno. Tyless je. Ale mě stačilo, že jsem udělal ten Battle Pass do té úrovně, kde byla, kde je Black Ops 2 multiplayerový tým. Od Jacka Vola a Trenta Reznora, takže pohoda. Seven Nation Army je v tomhle tom, fakt. Tak, tady lové. V tomhle tom Battle Passu je dobrý emoji, tam je emoji, že on vezme panák, hodí do něj škorpiona a vypije to i se škorpionem. A sežere ho, prostě ho sežvejká. Tak, ramíček. LCčko. A let's do it, do píči. Kde je ta kára? Tady. V tomhle je Toto Afrika, nebyla už předchozí? To byla předchozí. Pojď až jdou po nás, jdou po nás, už jde. Je hnedka tady za stěnou. Ne, jeden u mě. Já jsem kokot, já se stundul sám. Já jsem tam skočil moc brzo a myslel, že to má ty, že to exploduje hned. Do píči, já jsem debil, zbylo mu úplně minimum. Jak vás mohli takhle vyjebat, ty vole? Tak sorry, no, já jsem zapomněl, jakou rozbušku má stun granát. Hlavně ten aim, no tak když jsi stunnutej, tak ti to, kamo. Když jsi stunnutej, tak nemůžeš mířit. To máš rozhozený, to hraješ poprvý nebo jak? Jasně, že ty vole. Jebe ti. Můžeš? No nemůžeš, ty vole. Tady je Gilovče, házem. Máš úplně rozmrdanou cidu. Kolečko skvělnýho. Furt tam je, furt tam je. Já vidím. Já nevidím. No, já nevidím. Stoner. Yeah, mám ho. Ne no, proto je tam Battle Hardened, pravda. Tak, kde to sem, kurva? No tak na prison nejdu. Co říkáš na nový gulag? Mně nevadí tohle z toho mapa. Tyve, kam mám jít? Jsem se nenastřil. Jsem do solných dolů. Za Backstreaksem. Ježiši, vy jste oba dva umřeli, jste nubky. Z
No, no, kdybyste hráli Black Ops 2. Za mých mladých let! To byla populární multiplayerová mapa. Tak byste věděli. Dlouho jsem tu nebol, očividně si schudol ve tváři. No, taky jsem schudol na svém bank account, na mým bank account. Tyhle těch prachů. Máte štěstí, že mě máte. Dobrý, mám na jednoho. Kolik si redeploje 4. Hail to the king, baby. Co tam někde asi u tebe typci, někdo otevřel dveře? Jo, otevřel dveře, vole, jeden. To je bombastický. Já mám největší damage, co to je, prostě. No? Máš největší raid na vyhraný gulagy taky. Drž pič. Vypadá to, že Quake Reboot je momentálně ve vývoji v id Softwareu, dle Insidera. To zní jako dobrý info. Tomu bych chtěl věřit. Kdyby si řekli, ty pičo, Doom Reboot nám docela vyšel, lol, co takhle udělat Reboot Quakea? Jo, prý s ženskou hrdinkou, tak ženskou hrdinku chtěli už na Doom Eternal, což jako nechápu, ale... A tady je to nová ta útočná puška. A bude tam znova český dubbing? Ten byl jenom u čtvrtýho Quakea, myslím. Ten nebyl u prvního. Tak, máme na gilovce, já ho jdu koupit. A máme kolik? 9, minus 4, no ještě potřeba nějaký prachy na další loado. Snowdogu dík za 50, Jacobi dík za 8. Ale aspoň trošku salvageable. Jsme na kraji zóny, hezky. Nice. No jde tam auto, ty vole. Ta kladák tam je, no. To je na střeše. Ještě to. To je na píču, oni mají UAVčko, oni budou mít loadout. No tak koupíme vlastní. Už na to má. Jo. Oni ho mají tady dole totiž. On tam už je u toho. Já mám prachy k shopu. Jdem. Musíme to vzít tady. Musíme ho tady vzít a vyfajtit. Jestli nemáte munici, já mám plno do AR, já mám dropu. Tve, nespadne to kůf, doufám na ten zasranej ten. Do píče. Ty vole, já to věděl, je tam už nás mají ty vole. Jsou kůny. Se ani nesmí vzít ten loadout. Kechnul jsem moje na ty třeše, jo? Jo, já si vezmu loadout a možná bych to ditchnul. Nestřílej. Já přicházet v míru? Ty kokot, to co je za týka? Co ti jebe? Tu jde Davskar. Devskar to zapnul. Vlevo. Co? Co tu co má? Val má, jo. To spadlo na kogo, ty vole, pro nás docela jako ten loadout. Co děláš prdel, ty vole, to jak rychle mě skropil s balem. Nevím. Je to těžké. Ty vole, že bych si vzal taky vál jako sekundárku. Čekej moment. Top 10 ty, na 15 nábojů, no právě ty vole, jako já jsem neměl oba dva plejty, teda všechny tři plejty, ale. Já karku nehraju. Já nevím, jestli mám vymaxovaný vál, 51 mám. Já nevím jak ho postavit, bych si musel podívat na nějaký to. V podstatě RAM je jediná zbraň z Modern Warfare, která je hratelná, zbytek dominují zbraně z Cold Waru, náhoda nebo business? Jahoda nebo business? No prostě si koupíš ten Cold War! Když dám ten kód, tak mám něco zdarma, nebo jak to funguje? To je Support the Creator kód. Zeptej se Ninji, jak to funguje. Funguje, Ninja ti řekne, funguje to tak, že ty ho tam zadáš a já vydělám 10 000 dolarů. Teda 10 milionů dolarů během Fortniteu. Hoši, Boneyard je jasná volba.
Můžu potom s váma do skvadu, my nehrajeme s randomama, sorry, brášku. Zdarma přenecháš tvoje peníze Vojtovi, by byl ještě bohatší než je ten kokot. No, místo toho, aby si přenechal všechno Activisionu, tak přenecháš částně. Dobrý den, můj pane, co se stalo, že tu jste tak brzo? D-O-M-E-G-A-L-U-L-V. Čus, Vali, díky za 50 let. Co se stalo, že jsem tady tak brzo? Warzone. Válečný zónič. O vlak. CJ. CJ! Tam určitě někdo bude na něj. Jo, bude, bude. Není. Není lootlej. Yes! Yes! Píčo. Hovno, hovno. Let's go! Nejlepší SMG je teď Nailgun, ten nemám odemku. Klasický. Plynová maska, super. Ne, já mám jenom 2 těžký kulomety, do píči. To je debil. Já to nedoběhnu. Vezmeme tadyhle ten store, máme na loadout. A vezmu tady, kde byla ta čtyřkolka. A to je všechno. No a pojď nás vyzvednu. Azejredík ze 38 měsíců, vítej back to back to back. Tady ještě jedna bedna, vole, já si plním. Dobře, máš ho, tak ty vole, tam haň ti poslední bednu, ty kakut. Samo ty jsi tady nechal tolik peněz. No, a máme na loadout? Máme, tak držu. Mám munition box. Nice. Let's go! Tam mám 4 litry, já koupím UAV ještě. Jsi koup slovko, ne? To bylo. Ne, UAV bude lepší na hantění. Tak, můžeme jet. Greg is back, je na train... Ty vole, train station, tak to mrdám, to zbou na té střeše. Máš ho? Jedem. No, já si pro. No, vlastně. Ještě si koupím slovku. Jedeme! Projdeme Boneyard, nebo jak to vidíte? Ten train station se mi nechce za tou bountynou, protože ty střechy na train stationu jsou strašný rakec. Někdo oživoval nebo dělal recon za Boneyardem? Lol. Epicky poučnu to. Kde je další? Tady ledula. Projedu. Vezmem ho. Zlá máš? Motorka? Pak shopu? No. Blesky na obzoru. Koudy dík ze 14. Čau, z brášku. Jsou oni? Jo. Já běžím k vám a dám UAVčko na ně. Topcat. 4200 dola. Popuju. Solista, ty vole, přímo na hlavní cestě. Má tu motorku. Za motorku a jede do piče, vole. Jaj. Tak potřebujeme káru a dohnat ho. Ty rype, Huma Hoj píše, jaký to je být bohatý jako ty? Ty vole. Hele, je to horší, než by si myslel. Mám jedička. No, mně padl armor box. Já vás naberu a můžem ho jet. Akorát nemám bounty. Teda bounty, trofy. No, tak ho zabijem. To kam až jede?
Lol, to je idiot. Máme na další UAV, kupte ho tady. Ať jdeme to, ať víme. A nebo můžeme se složit na Ghosta. Já bych asi vzal toho Ghosta spíš, no. Jo. Bim! Ahoj Mášo, doufám, že se dnes máš skvěle, omlouvám se za svou toxicitu vůči tobě, byl jsem jen toxický pruhík, nyní jsem reformet a tak ti pochválím tvůj. Warzone skill, upřímně Vojtu, taháš Vojtu, vždycky někdo sundá ty kontakt, zlikviduješ a zvedneš ho. Hail to the king, baby. Tak, let's go. Ghost it up, item. Jdeme do zóny asi. Mám auto, dobrý. Já mám auto. Jo. Martine, dík za půl roku, Cody dík za 14 a Koloušisko dík za 59, díky bráško. Tady je celé bounty, já taky vezmu. Nevypadá to, že by to tady bylo lootit. C4! Grabbing C4. Pa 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 pa. Co máš Supastoru? Vrtulník nad Supastorem. Vyskočil z něj. Ne, nevyskočil. Disabled. Nice. Takže to jsou Warzony, jak to běží nějak smooth. Jo, teďko tak ty vole, s touhle grafikou ještě aby ne, to už bych ten Activision fakt zajebal. Máte UAV? No. Nemám. Nemáme prachy. To je loadout, spotlight. Nahoře, už tam na vás míří. Ne, jo, ne, nahoře. Kurva. Já to kreju z, budu to krejit z cesty. Nepušuje asi. Jo. No, tak to bys znova vyskakuje. Je bez armoru, a druhý je vpravo ještě. Jenom selfko, kurva. Máš ho na oranžový. Jo, no, tam se jsou tam dva, už tam skáčou. Utíkej. Ty vole, nemůžeme kurva jít na střechu Superstoreu, ty vole, pušovat, když jsme dole. To jsou vymaxovaný detaily. Kamo, kdo do píčky hraje Warzone s vymaxovanýma detailama? Co to je za otázku? Kdo hraje jakoukoliv multiplayerovou hru s vymaxovanýma detailama? Ty piču, RPDčko. Mám tě tě. Já stihnu vzít ten loadout a poběžím. Jo. Teď jsou za budovu. Ještě mám munition box ještě. Nice. Já nevím, seriózně. Ammunition box plský. 3 ze 3 gulagů zatím vyhrány. No, gulag jako jde, no. Tady máš nějaký plate, ne? Jo, dík. Víče se tady vůbec nevyznám, jak je to všechno. Ten ammunition box. Jo. Jak si můžu vzít? Full motherfucking ammo. Nice. Tady už je lutnuto. Pojď mi peníze na kilovce, když tak. Jo. Tady máš 5 kilo. Bot lobby, Pepe Love. Ale píču bot lobby, more. Battlefield bude mít boty v lobby. Když nebude dost hráčů. Za 10 sekund nám končí ta bounty, tak tady dole v garáži můžeme vzít zrovna další. Oni už jdou za náma. Já vidím ho. Tamhle z oranžovým Marku byl a jde do tý budovy. Já už jsem skoro u shopu. Jo. Tak já vezmu tu další bounty a ty ho. To jsou ty samý, no. Ne, jsou blíž Superstoreu. Ne, to bylo to samý. Co Flygun, už stahuje taky kotka? Flygun nebude hrát nikdy kotka už. Doslova si už s tím smířte. Melchar už nikdy prostě nezapomene na falešný pocit nostalgie u Black Ops 2. Kdo ti expil účet? Co?
Já zapomněl, Warzone komunita. Hele, hele, hele. Boys, hele. Boys, co tady jste poprvé? Warzone friends, takzvaně. Já nejsem Addis, já nejsem Yenis, já nejsem Checkfather, já nejsem nikdo z vašich posraných Warzone streamerů, ok? Mně je to upíči vaše drama, vaše kompetitivní Twitch rivals, kdo nenávidí prostě koho. Já tohle z toho hraju pro pohodičku. Hraju Call of Duty. Od té doby, co jste se vy fotrovi houpali v koulích, jsem si hrál kampaň za Sověty. Takže mě úplně uprdele, kdo má jaký support, ty vole, creator code. Kdo zrovna vyhrál Rivals a kdo beefí koho a kdo má lepší Warzone Discord. Mám to v píči. A jestli to tady budeš řešit hrotit, tak tě pošlu jedním rychlým rychlíkem do píče. Jestli tady prostě uvidím, ty vole, Alkan versus Addis, OMG, tohle je beef století. Půjdeš do prdele. No když půjdeme sem, tak oni musí přebíhat, pak z toho letiště. Tak tady bych... Úplně v pohodě mi můžete říct, jaká je teďko meta, jaký jsou query, jaký je dobrý movement, všechno tady lesno. Úplně v pohodě. Jenom vám říkám, že tohle to prostě není moje main hra, nejsem main multiplayerový hráč. A ani v tom nejsem dobrý. Grinder říkal to samý o CSku. To nejdůležitější je, co říkal Grinder, tý kurvě, když jí volal na telefonu. M82 chci, ale nejdřív musím Battle Pass dát na 15, teďko jsem na 10. Pak ji musím vylevit mulťáku, což bude na piču. Protože dneska končí WXPčka. Meta je tlačítko vypnout vysílání, aha. Zde ten Rican. Helikoptera tady. Yenis je v Lighthouse. No to je no. Tady typek. Jeden, dva, tři. OMG, top 19 situace, hoši, toto je ten run. Top 10 s jedním killem, úplně to vidím. 19 týmu jenom 40 lidí, to je docela dobrý, ty vole, to vychází jako, že většina týmu bou už jenom... Ale oni se tam fightí, oni se tam fightí toto, s druhým týmem, tak to můžeme mít. Na redku? Tam, jo. Já nemám moc playtů, a munice mám dost, no. Tak oni ty budou vyfightěný. No, tak jdem. Jeden tam přebíhal, další jsou tam nahoře na střechách, jakoby. Já vidím. Ash je po mě, za stromem. Poznáš ho? Za stromem, tam na tý modlí. Nejde blíž, při garáži. Jož tam. Já stáme dole v baráku. Na oranžový. Jeden nad ním, jeden nejde tady. Nemáš, no tam tady mrtvej. Okej, okay, jdu blíž. Druhý je v těch garáži, tady někde. Ne, počkáme si na ně, To je poje zóna. Kreju to úplně vlevo. Tady za tou zítkou, jo? Přebíjá, jsem. Ještě tam jsou někde vzadu, někde tady. Je tam Mara, jo? Auto, vzal auto, pojede nahoru. Okej, okay, to už dičnu. Nechal tady motorku, PogChamp. A, ah, konečně ty plejty, co potřebuji. Yes. Já mám ještě armor box, jestli nemáš. Já už jsem nějaký teďko pozbíral. Nedrik je tady, psal někdo Fortnite? Ne, dej Nedriku, dej Warzone. Dej back. Mrtvej. Nice. Dobrá práce. Ty piče, nevěříme, jako zabil. Jedu! CJ, musíme následovat ty motiky. Se lezou dva a přepokáme na tu motorku. Dáme ten recon? Můžem. Vem si tu čtyřku, co je tady. Super bajka! This is how we do production induction.
My máme ghosta, takže... To je pravda. Může být ještě něco vymyslet. No to je strašný zvuk, ty kukot. Mě to úplně leze na nervy. No, no. Ty vole, záda, někde ze školy. Co ti jebe? To co má? Kriega? A fakt, že jo? Ty vole, Krieg nemá žádný recall, no. Já tady rovnou koupím. Ze školy? Jo. Tam jak byla ta škola předtím. Tobě jebe jak pohantil. Pohonil mě jak tu děvku. Tady tahle budova oranžová, no. Tam on tam teď to kropil. Ne, hovno. Možná už se přemístil, ale byl tady. Tady mě paní mě dostřílalo. Ne, byl fakt tady na ty oranžový určitě. Ale někdo ze zora po něm tady střílal. S Kriegošem. Jo, vidím jedno. No, tak pojďte, já potřebuji loada. Zkus Faru. Fara se jaké jako hraje se skoupem. A nemám Kriega ani Faru na max. Padal tam další, jo. Já je mám tak na 3000, myslím. Tady vzadu je další. Vzal jsem jim armor, Gilovče. Armor? Jo. Ještě vzadu je jeden. Když do tý bodově. Teď se střílej mezi sebou. Ty už mě kropí. Zase z tý oranžový kokot. Teď nevíc. Tamhle je ten na kraji, je označený. Jo. Nemáš hody? Nice. Jeden je tady na zelený. Počka, já si jdu stlumit, Gilovce trochu na Discordu. Ne. Teď se tam furt v tom ráku, ty vole. Ale, je to zvon. Tak. Dej ho na 0%. Shit, shut the fuck up. Konečně Warzone, Agar Clown. Ano, nainstaloval jsem znovu Warzone, jak si to poznal, Agar Clown. Oni musí jich nám teď. Já tě hodím všude. Se mnou nemůžete počítat, protože... Já doslova mám 1911 a to je jediná zbraň. Já jsem tam nikoho zabil. Já vidím ty kam. Jsem do banky. Máš hody, nemáš hody. OMG, top 10 situace. To je pokčin. Dole, v tom městě jsou tak dva týmy, oni musí jít k nám, že jo? Ještě v tom baráku je někdo. Nevím. Proč každý natáčí přespávačku v Tesku? OK, Šimone. Tak, to je naposledy, co jsem zapnul stream v 6 odpoledne. Ty vole, frajer u mě. A má jenom pistoli. Dobrý, mám ho. Tak my budeme čekat na ty dva ještě tady. Že to je jeden tým. To byl bot? Lukopal je ťák, je bot? No a proč teda? Dneska nějak brzo? Já vím, já jsem totiž doufal, že když to zapnu o 90 minut dřív, tak všichni pošlou 500 korun do no a napíšou OMG Vojto, díky, že tě mám tady o 90 moje minut díl. Moje srdce pláče, když umíráš, musíš to dát, Agrlov, Agrlov, Agrlov. Když budu muset jít z toho města. Jardin už nadává, že mu nikdo neposílá prachy. Na to nemůžeš nadávat, musíš být rád, že ti vůbec někdo posílá prachy, jsi doslova clown na internetu. Čím dřív si to uvědomíš, tím líp ti bude. Děkuju, Vali, jdi za 59, děkuju. To bude obíhat, dělo včetně. Já ti hodím pláty, bude to. Jo. Já si pak musím, jestli zabijete někoho, tak si z něj vzít query, protože já jsem prostě bez loadoutu. A ty jsi vydal, kde jsi mluvil tam? Ne, ne? Tady. Skurvená babeta. To se někde vyběhli? Běželi úplně vlevo, podle mě. Já už bych se na to auto vysral, ty vole. Už málo týmu. Poslouchat český stream je Whiplash. Whiplash? Jakože nikdo nemá vlasy. Kožalud. Nikdy.
Ten funny guy žalud. Já jsem viděl, jak reagoval na freshmany, nejvtipnější hovno, co jsem viděl. Do píči! A dobrý. Sere na to auto, ty vole, já ti ne. Ne, nech ho. A ty kundo! Střídej, to jsou tam v té budově. Na oranžový. Ty vole, loadout, yes. G Vojto, E Semrad, Zeej Sita Zapnal Driv Klak. Tam jsme přebíhali. Jsou tam tři. Jdu vzít ten loadout. Jo! Mám ho a nesoustředí se na mě. Dobrý. Jde mu 50 nábojů do psí, kudy. Teď, když konečně mám ten loadout. Tak, jeden byl vlevo, další jsou tam. Na 160. Top 5 situace s jedním zásobníkem. Dole je bedna s municí. No bejvávala v téhle budově, oni to šoupnuli. Teď dělej! Dělej! Oni to přesunuli do Burger Kingu, takže bych musel... Semhle by měla být, tady by měla být munice. Nebo ne? Ty vole, tak tady taky není, tak kde je do prdele? To neviděl. To bude přemístili tady. Svarta je ti něco? No tomu je teda. No, jeden tým je na střeše. Hovno. Mašo, kolik máš árek? Není mu nic, no, mu. Jsem. Ok, tak já se skočím k tobě. Pokud to je výška jako prase, au. To jumpoval, ale. Máš nějaký plejty? Svarta. No. Dík. No, musíme jít tam. Můžem koupit gilovce, no, ale je to tam na píču. Já jsem. Ten bude rozlámaný. Jsou na střeši. Jsou, no. Bude v prdeli, tak počkejte, tak jdem tam, vole. Na benzínkách teď bývají ty náboje. Jo, jo, jdu. Střílej furt dolů. Dobrý, tak tady to můžeme zakampit. Jo. Žalud, paus, čemp. Ty kokot. Tady jeden stun leží, já chci. Dobrý, mám ho. Nevíš, že jsme pod ním, a ty vole. Tamhle plate, já ho taky chci. To, tamhle vesta. Nebo ne? Jo. Jo. Jo! Druhý kokotka, ty vole. Ty vole, plidová maska, to se bude hodit na tu zónu, že jo? Ty kokot, on má to, tu MGčku, ukáž? Mám ho, ty pičo, jaký scope má! To střílíš ty, nebo ne? Ne. To se pojádá na druhou stranu. Čak, ani budou muset padat dolů. Budou, no. Jo. Budou to jumpovat jako svartoš. Validík za 500 a jednu korunu, top dono dnešního streamu. Absolutně svartovské. Jumpuju to. Jo. Kde? Máš někde? No. A pořád ono, jeden padl doleva, myslím. Někde, za ty garáže. Jo, vlevo od nás. Mamo! Ty píčo, tvoje MGčko. Team Vibe. Jsou to... furt na tý střeše, vole. Ne, hele, já koupím gilovce. Já zaběhnu do plynu a stihnu to. Já mám masku. Dobře. Gilovče, spadneš na střechu a umlátíš ho pistolí, OK? Jo, jasně. Pokusím se. Děkuji. Když tak tady dole by měl být... No, hovno, já jsem to zase... Běží dovnitř! Je vnitř ve vchodě, jak jsme byli, Mášo. Já vím. Dva tam jsou. A za mnou. Down. Gilovče, ty jsi mi nemohl říkat. Já jsem nikoho neviděl. Já musím doplejtovat a dohýlovat, tam mám úplně minimum, já ho chcípnu na plyn.
Co dělat? Pupa? 152. Vidím ho? On má broku, ta mrtka! On je zabil házecím nožem, ukáž jak to udělal. To je kunda, on počká až budu na zemi, aby mě dodělal. Ach, škoda. Ty vole, druhý místo, shit. No, no. Je lepší. Ty vole, ta broka jako na blízko, dobrá mrdačka. Brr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 r
Zero viewers, Twitch TV. Poký klan, OMG. Prohrál jsem proti Poký. Tak ještě jednu. We go again. To byla low killovka, no, ale jako druhý, no. Aim.exe, ty vole, a v moment, kdybych pustil Adisbaka, teda Adisbaka, Davskara na Discord, tak ty samý lidi. Check Cloud, který je doslova mistr FPS na základě jednoho videa, řekl, že to je cheater. Mami! Můj oblíbený streamer hraje s někým, kdo umí dát hlavu na 200 metrů. Shut the fuck up. Doslova, ty vole, klasický free-to-play hra rovná se banda ubrečených 12 letých komunita. Když vlastně to bylo v kotku vždycky, kurva, co si namlouvám. Aspoň už teď nikdo neřve jen bomby, protože mám zapnutý, teda vypnutý voice chat. Chat, kdybych teď zapnul voice chat ve Warzone, myslíš si, že někdo dropne jen bombu? Já ti ji klidně dropnu, jako jestli chceš. Myslím, jako nepřátelský tým. Jsem gay, je to problém? Pro mě ne. Ty vole, pojďme na promenádu, tam jsme dlouho nebyli. Tak jo. Hoši, teď cítím. 10 situace. Ty vole, kreknul jsem Ramba. Už má jenom životy. No jasně, vole, ty střílíš do proti hráčů, ty vole, a oni střílí pak do mě. Já to mrdám, vole. Skurva, dneska videohra, vole. Spadnu ještě na padáku. Víš do pičí, koko, to je, vole, skurva. Máš ho označený, ten, co tě kropí, aspoň. Mu skropím večer, mám ho, vole. Mám ho, pojď, máš ho. Low HP. Mám ho, downed. Je dead. Pomočil jsem tě. Ale padá jeden za mnou určitě od něj z týmu. Tyba, jdu tady dovnitř. Kurva, to byl skill, co? Čet? Absolutně potroleno. Michal Rage, tve takový moc... A frajer! Ty vole, downed! Dva killy! Woo! Rambo! Yes, Team Vibe po přistání! Woohoo! Jsem zabil taky někoho, takže ještě je tady možná jeden tým. Tyve, ten Nvidia Reflex je docela nice, tyve, s těma 120 FPS-kama, fakt ta hra jakoby je strašně smooth. S kolika FPS-kama? 120 a s tím Nvidia Reflexem. Aha, to jsem nikdy neviděl. Dávno tady na střeše a ještě jsem na druhý střeše, tady. A tam jo, šel zražit. Jo, jo, vole. A na naší střeše je dávno tady. Okej, okay, tak jdem pryč. Půjdem do tý, tadyhle naproti, do tý žlutý budovy. Bych to viděl. Zabil Ramba, to nikdo dodnes nedokázal. Force and base. Tady je granátomet, jestli někdo chce udělat troll build. We do a little trolling. Ne, nejde tady. No. Mrtvý. Nice. Ty píčo, dva týmy vypnutý hnedka. Jsme back in black.
Možná koupím slova, pokud mi ho někdo negiftne dříve. Ty pičo, to je jaký bait. Ty jsi se učil ode mě, ty vole. Doslova takhle baitím peníze. Ty máš armor box, když tak. Tady, nahoře. No, armor box, tak to pro ten si jdu. Máša doslova hraje na Switchi, když slyší 120 fps. Máša říkal, že má 80. To je 65, jako jo. Teda. Jak jsme na tom s prachama na píču. Vezmem tu bounty asi? Můžem. Yes, legendary bedna, nějaký prachy. Máme plyn pohybující se k nám. No a v pohodě jsme v zóně. Ty vole, Vali říkal, že pošle 5 kill, když budu hrát dobře. Já vypnu doslova tým, ty vole pistolí po přistání. A 5 kill, tady není. Takže musím zandat ještě jeden tým, prej. Musím zandat ještě jeden tým, tohle prej nebyl dostatečný. Tohle byl nebyl dostatečný play, bohužel. To asi malý hodno, no. Další legendary bedna, jo. Selfko, nice. Kolik máme? Máme na loadout. Že máš jednou štěstí, neznamená, že hraješ dobře. Ale tady si lidi v tady tom baráku. Ne, máš ho, nezabíjej. Já se jenom koukám, kdo nám? Potřebujeme koupit na shopu. Dělovče, chceš tam jít? No, tady jsem, že už. Jo, tak já jdu k tobě. Koupíme to tam, máš ho, pojď k nám. Jo. Já jsem jenom označoval. Běž do piče a hry za to. Kde je shop? Jo. Nemám ještě. Ještě je šestovek. Kup to asi Jufko, to je dropu ještě. Jo. UAV dávám. Yeah. Tady asi frajer na zelený. No sám asi. Je no, tak jdem zabít. Yeah. Asi nahoru. A nejde. Dával si Nvidia filtry. Nvidia filtry nemám, mám akorát Nvidia Reflex zapnutý. DLSS-ku mám vypnutý a FPS-ku mám locknutý na 120. Ale na ty filtry se podívám, co používá Adis. Ale a když to má jako tak, aby jako extrémně viděl, tak má pak ten stream strašně přepálený a hrozně takový jako rozkostičkovaný, že se na to, mě fakt, se, fakt jako já když se na to dívám, jako divák, tak mě z toho bolej oči, já chápu, že to je jako... Tam tady jako po další dva, takže jsem asi koupal. Tady, tady někoho kupoval. U toho shopu. Já chápu, že to je jako taktická výhoda. Ale... A tak máme dropu. Prostě ty vole, mě to jako bolí z toho oči, kdybych se na to dělal, takže to asi radši budu streamovat takhle. Vojto, hoď mi ještě náboje do sniperky, jestli můžeš. Já mám. Myslíš. Tady. Dík. Zkus ty filtry, je to dost lepší. Kde se zapínají ty Nvidia filtry? Já vezmu tady bountynu. Tam? No ale kde tam, ty opice? Alt F3. Ale F4 lul. Zmásknul jsem ten emoji. Tady let's je sečel, jestli někdo chce. Bo ten co vezmu. Piču, to je v druhém baráku. LOL XD. Jak to může být v druhém baráku? No jako, ty druhý schody byla. Je no, ty vole. Ale počkej ty vole, když tady nejsou žádný schody. Ty jsi retardovaný, tady doslova je místnost. Kde? Okay. Wow.
Užíváš nový broken zbraně? No, já nemám odemknutý. A, ghostíček, jdem pro něj. Dva loadouty u nemocnice. Furt jsi jedinej včera se sakem ve Warzone, myslím, že jo, no. Arisbuck o to žádal, respektive Metla mu to zařizoval, ale nedali mu to. Tam jde o to, že prostě Activision, pokud nemáš ty vole prostě třeba 4000 lidí na Warzonech, tak seš jakoby úplně pod jejich rozlišovací schopností, oni ani nevědějí, kde je Česká republika, že jo. Jsem vevnitř. Tady na střeže, na ty gra. Opět. Já vidím, na stále šodu. Je tady, někde. Píče, já tady nikde nevyskočil. On, ale on zkušel to zbáša. Už je dole, no. Teď už je dole. Downed. Ještě ze střechy. Jo, já ne, vidím. Nad náma je kokot někde. Já se z té píči. Dám na tady na střeše. Nice. Další mě. Ještě jeden tady na garážích, Team Vibe. Dobrý, Team Vibe, nice. Kokot. Nový Ihbinaj Gamer je značně kočičí, on už to vydal tu nekoparu, ale ne. Jirko, já tě žadoním na koleno. Co měl? Dají ten nic, ten na střeše hraje co? Já ten... Auga, jo, ten neměl nic, ten měl taky fialový zvěr, jenom jeden z nich měl loadout, no. Tak, koupíme Mášu, musím, hele, já doběhnu nahoru, koupit asi čárně Mášu, ať si tady vezme loadout. Jaha. No, já tam stejně jdu, protože mě je jasný, jak to dopadne ten gulag. Protože Zoomer hraje ty vole prostě jachtovou mapu, to se bude. Prosím, báněte mě. Sledujte, ticho. Poslouchejte, už hraje gulag. Ticho. Žalud, paus. Ty píčo, shotgunou to rozjebal. Maša vyhrál první gulag dne, Pac-Man. Icy cool shot, děkuju za 45 měsíců. Ty vole, lidi co nesabujou, uf. Normálně... Mně z nich svrbí pindík. Hail to the king, baby. Prostě Nedryky tady obdaruje a oni neumějí kliknout na tlačítko pokračovat, lol. Agar subs freezing drip? Něco slyším. Never subbed, always gifted, 3 hard 7. Reálně jsem Schwartz, co po mně chceš? Já chápu, po koronový náklady jsou brutální, takže já naprosto chápu, že tady vlastně lidi nemají na donos a na subs, to je naprosto v pořádku. Starejte se o sebe, musíte být vy Gucci, a až když jste tama Gucci, tak pak teprve se můžeme něčem bavit. Můžeme jet? Jsou na hospitlu. Teď vole, je tady někde hnedka vlevo, u benzínky. Já vidím, je tady. A play to you. Jak víc jsem tím. Jo, dávám do... Auto nám jede zleva. Máš ho? Je crack, oba dva jsou crack. Jeden downed. Ten, co je downed, je dead. A to... Pušuje, jo? Tam ti asi... Jo, vidím je. Kreju to. Je na ořad, tak bacha. Já lezu tady na tu banku. A bacha na zónu, dojede nás, budeme zdrhat s nima. Takže buď musíme vymrdat, nebo až když poběžíme s nima. A ještě downtownu, ty piče. Jsem na bance. Vidím toho jednoho, je na hajzle, cracked armor. Druhý na střeše na zelený. Jo, já jdu potom do. Aaaa, to je kunda, kareček. Já mám selfko. Ty piče, ten musí mít jeden člověk. Ty vole, on mě chtěl vygranátovat, ale nezabilo mě to. Střílí po mně. Já nevidím. Ty vole, už je plyn! Pičo, ještě z host...
No tam, že? Ať je... Jak to mě viděl? Já dostanu plynem. Já to nedoběhnu. Piči, jsem měl jít vrchem. Vy máte novej kulomec, ty vole. Když si mountneš rámku, tak je beast. Ty vole, všechno, co si mountneš, je beast. Kde pak nemáš recoil, co ty kurva vole. A když se mountneš, tak jsi doslova úplně nejjednodušší cíl na headshot ever. Moment. Kurva, jsem nedoběh na můstek, abych ti kohloval. A dobrý, jsi to posral. Jsem jediný muž, který může savenout tento gulag. Starfucker, dík za 10 měsíců. Tomio, dík za 4. No, mané, dík za 4. Už sabu, nic tě svebit nemusí. Oh, oh, to je ono. Ty vole, mě to nechce dát do gulagu. Na ně dopustí. Dopustí. Brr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 
jebe. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Kurva, to je smoke. Jasně. Nice. Kokot. Ledničko, díky za 5 darovaných sabů k vyhranému gulagu. Děkuju, kamaráde, děkuju. Shade, díky za 19 000. Ty vole, ještě někde, je tady skev. To zkusím. Naka to mi placa! OMG, to je jako z filmu. Akorát jsi to hantěnej. Koukám, no. To bude rychle. Dobrý. Kup gelovce, já si zatím zakůžu. Ježiši, ty vole, mě se úplně vracejí flashbacky na ten rok zpátky. Máša, prostě jdu hrát Warzone, ale budu kouřit každou hru. Neříkal jsi, že už nekouříš? Zase začal. Já kouřím, ale hodně jsem přestal. Z jedné krabky jsem začal. Ty vole, nemůžeš hodně přestat, můžeš buď přestat, nebo kouřit. Není nic jako hodně tak jsem přestal. Omezil jsem to. Ano, to je zrovna. Lepší. Co to je do píči? To je punk rock. Punk rock broka. These punk kids. Ty vole, teď chcípnu někde na uličce. Ten kamion. No ještě. Ty vole, kde je shop? Mám furt ten thread na blízko, ty vole. Tady je ono. Ty vole! To bylo jasné. Co měl? Ano jo, novou C58. Ty kokot, to je tak OP, ty vole. Kurva, už to musím odemknout, ty vole, ty query z novýho Battle Passu, to je zase meta jak debil. Nějak si jich za 37 měsíců, Commandere, díky za 5. MG82 je better, no se hraje, že vezmeš MG82 jako na dálku. A na střední, a na blízko vezmeš tu CBčku a uděláš si to na trošičku blíž. Třeba. V těchto letních dnech se nám spoustu nanuků a i tak si představu, že je to Vojtěchův mohutný penis. Správný způsob. Už nejde, ty vole, dát play again with team. Už jsi viděl thriller na DLC pro Far Cry 6? It's a thriller, viděl no. Real Federo si díky za roční, děkuju. Vekre díky za 43. OMG, to už je tady další bráško train. Agr i babica bude dělat kuchařskou knihu pro gamery. To je docela odvážný, protože gamery neumí číst. Ani vařit. V tomhle módu je strašný problém munice, takže si dávejte bacha. Pozbírejte to, co nejvíc to půjde. Půjdeme si tady.
Ty chceš jít dolů, jo, ty vole. Víš, zóna, ty vole, bysme měli high ground, jak swing tady. No jo, no, tak on se to bude stahovat, nevíš, kudy má pojede. Vezmeme tu restauračku a ty baráky okolo. Padá jeden na restauraci. Ty vole, legendary bedna. Od si štěji. Nice, mám Kriega. Milano. To ty vole máš, jo? Já se nám nechvata. Já to obíjám z druhé strany. Mám ho. Tě vzít. Jak vzít? Aha. Spadne. No já vím, že tady jsou redeploymenty, já myslím, že, tě, že když seš noknutý, jak tě ještě můžu zdvihnout. Padá někdo? Tady máš arby. Jsou tam ty budovy. Jo, jsou. Já mám jenom dva zásobníky do Kriega, bohužel. Tady je lehký kulomet a je... Byl by postavený, ale je oranžový. Okay. Nemáš hody v té budově? Jo, vidím ho. Jsme přední, ten idiot. What the fuck, ten Krieg fakt nemá žádný recoil. I s trojkovým skoupem. To je jak ty vole ta. Nevím jak se jmenuje, to je Graučko ty vole, to je Fara? Mám ammunition pravda. Box. Tak Fara taky je bez recoilu, to je nice. Ammunition box, tady. Nice, tak ho pošetři, nebo... No, asi jestli vy nemáte, tak ho hoď. Vemte si tu C58, určo. Tak ale Krieg taky nemá rýko, ale Krieg není tak silný jako Fara, myslím. Jako se týče kill timeu. Co to shield je? Chcete koupit? Já mám 4. Tady je legendary bedna, nice. Satchel beru a můžem koupit, no. Si já aspoň mohl vyhodit tvoje ty zbývající shield. Jo, sorry, jsem kokot. Nice. My jsme neměli loadout, to vyhrajeme tentokrát. Ty píčo, 4 tam padly. Chcete koupit ty shieldy? Já si tady jsou 2. Jdem. Operace, kryjte se za gilovce. Padaj. Skáče doslova z heliku. Jo, on je tamhle ještě, kokot. Běžej 2. Běžej ti zprava. Sedm sekund. Čip. Moment. Tam jeden. Já plejtuju. Přebíjím. Já padám. Jo. Tamhle se, tamhle běhaj. U toho našeho airdropu je jeden. Mám mu skoro downutýho loadoutu, je tam jeden. Dostal do armoru total komplet. Ještě tam padá jeden k tomu. Downed. Mrtvej. Další dole, ještě tam je jeden, full ubeden. Mezi bednama teď. Mám ho downed. Dead. Ty pičo, tady je loadoutových zbraní. Pičo, kde jsem cipol tady? Padá. Na čo jde? Pičo. Bacha, někdo sniperuje někde z mostu asi. Ty vole, ne, tamhle je. V okně. Na 120C ve okně. Tam tady. Nice. Ty pičo, ještě jeden tam je. Počkej, já si musím... Kde je ten náš, ty vole? I on je nahoře. A ještě ze zora. Jo, oni jsou na té skále. Ne, to je na mostě. Tam tady, nahoře. Musím odsud vypadnou. Revivní ho. A půjdem. Furt je v tom okně na 121. Šel bych do téhle budovy. To dám jeden, já se na piči. Já si ani ten loadout nevezmu, jak je nahoře, ty vole. Běž zleva. Zleva jde vzít přes ten kámen. Se natáhneš. Musíme to zkusit proběhnout. Ne. Já to mrdám, vole. On sem couvá! Někdo běží. Ne, to bych střílel z toho okna. Co to je, kurva? Dám do tady. Nice. Prdele, úplně, to je. U toho kamionu, dám do tady. Já to jebu. Down. Nemá armory ten sniper. Zprava někdo. Co? On nás zabil na far všechny 3. On to přežil u toho kamionu ten výbuch a dal nás všechny 3 na jednu swipe. Ne, oni tam byli 2, aha. Ty máš 0 damage? Jo.
Já jsem ani nevystřelil, já jsem byl fit na zemi. To je ňouma. Podle mě tam nebudeš mít agency, suppressor, protože ten je až ty vole jiné na 50. Kleb prosí o radu, jak se jmenuje ta songa, co zpívá občas Agrelu z Kola Spinning? Myslíš? Bum bum! Zachovej si ke každému úctu. Kola Spinning, když tam kopu trojku. Bum bum! Nevím, no, jako kdo nezná tadyhle stol, ty vole, ten absolutní banger, jak by nebyl. Kdo prostě nezná Honzu Timeše? Jo, ty vole, to se mi ne, to není úplně dobrý nápad. Kruč. Já bych vzal ten vzadu, ten skev. A ten předu bude pára víc lidí. Taky. No, I don't think so. Proč se tak klepe ten Boneyard nápis? Co když nevyskočíte z letadla, tak ti to vyskočí samo na konci linky. Dobře, ale dělal na tom Viktor Beat? Ne. Bohužel. Padá tam tým jeden, minimálně. Gilovec to steal, ne, epický. Já tady vezmu query. Tady typek. Tam letadla. Mám RPGčko, let's go. Druhý je tady. Vyběhl. Jdem za Gilovcem. Dva. Kurva, mám pistolku. Já taky. Jeden je v hangáru a to jsem. Ty vole. Jo, tady, teďko vyběh z toho letadla. Má crack, je down. Tapu. Vyběhl, vyšel doprava za letadlo. Jo, jdu po něm, jenom potřebuji životy. Nemáš ho. Jo. Mám ho. Kurva, nestihl jsem. Jeden zbývá furt, ne? Ještě jeden po mě střelil. Už mám bizona. Bude zdrát, jestli je chytrý. Kde víš, že teďko je 2v1. Pust mě! 6,9k. Kuku! Nikde nikdo? Prosím tě, máš. Je tady shop, jo, jasný. Krakaty, to je díky za 21, Octavio díky za 37 měsíců. Dankeschön, dank, darling, dankeschön. Čus, Romany, si voda. Máme munition box. Až loadout na, bude mít, odteď už. Proto skočím. No, vezmeme loadout a... Vezmeme loadout a to a zrovna hodíme munition k tomu. Ty šutry furt neopravili, ty vole. Ne asi, ale nedali schody k těmhle, takže se špíči, no. Sorry, máčo. Kupu loadout, kupte UAV asi. Teď to tady trošku pročistím. C58 rank 4, Pogus Maximus. Mám to, popnout to UAV, nebo? Jo, dej ho, ať vidíme, kdo tady zůstal na Boneyardu. Ale já bych letěl jakoby do té zóny, bych vzal toho helikoptéru, protože tyhle tady to dobíhat, to je docela... No, tak jde. Já jsem loadout teď. Jo, jdem tam k ním. Zabijeme je i slouda. Ty vole, máš, a on prostě musí vzít ty vrtulník. Jeden píče. Je tady hned za stěnou, už to píkuje. Píkuje, no. Jeden je, no. A, ty vole, vybíhá mě zprava. Ne, tak zleva. To jsem pojebal, ty vole, ta stěna mě tam... Dva jsou tam. Jeden je úplně vpravo. Na kraji lesíčka. Ne, no. Jo, vidím ho. Tady. Prostě jsem trounul, blbě, já nevěděl, že tam je ta stěna ještě zbytí. To je pič!
Měl černý skin. Ne, jo, on tě vyběh předtím, on mě viděl. Počkej, vy nemáte ani gulag? Já už jsem ho prohrál. Já jsem ho vyhrál, jedno. S kým hraješ? Doslova jsou jména vlevo dole celou dobu na obrazovce. Cake is a boy, dík za 20 měsíců, citrounej, dík za 22. Ne, Stoner zase, ty vole, já nejsem... Krajles. Tak ahoj, no, ty. My jsme tak unlucky, neva. Ty jména nepřečtu, mám 165. To máš blbý. Tohle bylo akorát neštěstná skoro náhod prostě.